osvětlujte dráhu. Jak startuje Alferi? Jo, ze země. No, teda ten Alferi. Vytáhl jsem vysavačem vodu z rybníka. Hustý. A už to má ten správný hledu. Je jeden průlet teď. A už ho nemám, už je někde. Tak tomu se říká adrenalin. Mezi ty křaky vezli. No, musíš, že? No, ale tam bys si nakonec udělal i novou. Jeden ti dám, zkusím ho co nejvíc pomalit, jo? Aha. A nebudu zase moc. Pozor. Tak jsem. A na to nemusím.